Jdi dál. V dnešním videu bych se rád pověděl o tom, abys šel dál, protože je to moc důležitý. Je konec. Hotovo. Tečka. Nedávej tomu víc pozornosti. Přece nemůžeš věnovat svou veškerou pozornost někomu nebo něčemu, když se něco nepovede nebo neskončí, tak jak jsi si představoval. Protože potom jsi zaseknutý a nemáš se kam posunout. My jako lidstvo jsme byli zrozeni a předurčeni k tomu se posouvat, zlepšovat a neustále zvyšovat laťku. Možná, že jsi zaseknutý, možná, že jsi udělal chybu, nebo jsi zklamal někoho nebo sebe, ale to už není důležitý. Přestaň se tím zaobírat, přestaň se zaobírat minulostí. Co se stalo, se stalo. Udělal jsi chybu? Jasně, tak kdo taky ne, že jo? Zkusil jsi něco a ono to nevyšlo? OK, super, protože to je známka toho, že jsi měl kuráž to zkusit a byl jsi odhodlaný do toho jít s tím, že můžeš selhat, ale i tak se v tom babráš, místo toho, abys byl rád, že jsi to prostě zkusil. Ne vždycky vyhraješ. Někdy i přesto, že děláš všechno správně, to prostě nevíde. Ale to neznamená, že všechno je na hovno. Možná ti to nevyšlo jenom proto, že ta budoucnost ti má pro tebe schovaný něco jiného, co je daleko lepší. Nebo úplně něco jiného, co vůbec nevíš, že vlastně jednou budeš třeba dělat, nebo co vlastně chceš. Vlastně otázka, co ti dá ohlížení se za sebou. Pomůže ti to, nebo tě to snad posune? Já myslím, že otázka je jasná. Ne. Minulost je minulostí, ale to, co opravdu můžeš ovlivnit, je teď a tady. A tento okamžik. Stačil se někoho nebo něco, na kom ti záleželo? Bolí to. Já vím. Ale tím, že té bolesti budeš dávat větší pozornost, tak ten problém akorát roste a budeš se v tom topit a tím se to bude ještě zhoršovat. Představ si sebe jako kytku. Když ji budeš zalívat a budeš se o ní starat, dávat jí hodně pozornosti, tak ti poroste a bude den co den hezčí. A když se o tu kytku přestaneš starat, tak ti najednou zvadne a začne ti vadnout. Takže si zkus představit, že jsi ta kytka a jak ten problém zvládnout. Jediné, co s tím můžeš udělat, je se postavit tomu, vzít to tak, jak to je a vzít si z toho lekce a jít dál. Nemůže být to zaseknutý na místě. Jdi dál. Turn else into lessons. Tohle byl Červ. Vidíme se. Peace.